Takže čau lidi a dneska si zahrajem Slime RPG 2D. Taková, já jsem tohle našel na ChatGPT, jsem se zeptal, mě to úplně napadlo nějakého důvodu, nevím proč. Tak doufám, že se vám tahle série bude líbit a je to teď zatím první série, tak doufám, že si učíme hodně dobrodružství, takže jako myslím si, že to určitě užijem. Dejte mezi tím like, odběr a komentář a když tak můžete i sdílet svým kamošům třeba. Tak jdeme na to. Ok, teď ty blbosti, to nepotřebujeme. Dáme si tohoto klučinu, ten se mi dost líbí. Touch the sword. Ok. Ok. Husté. Nevím, jak to zatím funguje, ale vypadá tak nějaká fajtící hra, pixelovaná. Jak se tam mám dostat, jako? Když to nejde? Když to nejde, ne? Já to nechápu. Auto battle? Ok, zajímavé. Je to zatím moje... Vypadá to hodně dobře, lidi, tak se mi to fakt líbí. Prostě je dobrá pixelovaná hra, si myslím. Není to špatné, to je prostě dobrý. Ok, to odklikáme, to nebudeme potřebovat. Jasně, peňážky budou chtít po nás, no tak já do toho hry fakt nebudu platit, já chci hrát free to play úplně. Já teď tu hru fakt hraju poprvé, takže nevím fakt, co mám dělat. Můžeme si všechno odklikat nejdřív, protože až to zjistíme, co máme jako dělat, tak pak budeme to vědět, takže jako... Co ty? Aha, ok, prodáváš, nice. A co ty? Nějaký level, cool. Tak. Další nějaký levely, co já vím. Prodáváš věci? Ok. Máš asi jako equipment, teleport. Nevím, what the fuck? Ok. Takhle, musíme zabít NPCčka. Ok. Nějaký potiony. Koníky. A to je docela cutie. Já se nechci zabíjet. Když se furt spawnuju. Co jim je, kamo, to je jaká na farmaní levelu, nebo čo, jako. Zkusíme auto. Jo, to jakože automaticky zabíjí, no tak to zase jako nechci. Úplně. Mě taky asi ubírají. No tak jako asi mě, to je pochopitelné. Když doplně, nech mě. Ale asi docela cutie, nech mě. To je cute, kamo. Nech mě. Víš do prdele. Fuj ty šneku, nebo čo seš. Ať se spawnujou ti dementi. No tak to je v píči. To není dobré jako. V píči. To je v prdeli.
Au. Ha. Počím. Ty smrdy. Au. Bolí, že? Nemáš se na mě dovolovat, co chcem. Cípni. Cípni. Cípni, ty smrde. To bolí, že? Dáme auto. Já chci zajít i nahoru. Ok, jdu pryč. Můžu pryč. Můžu pryč. Můžu pryč. Co to je? Co za sračku? Nechci mluvit prostě, ale někdy budu mluvit prostě, jak víte, jo. Holky, kluci. Do prdele. Cípni. Jo, počím. Počím. No, tady máš petardy brosky, no. Petardu, au. Cípni. Jak se mám dostat zpátky? Kam jdu? Kam jdu, bro? Kam jdu? Proč to je nějaký zelení, greenové? To je slime nebo čo, jako? No, jsou se slimeové, no. Já nevím fakt, co mám dělat v té hře, takže... Když tak to pak zjistíme, jako asi, když tak mi napište, si to hrajete. Ale jako fakt nevím. To mám tady jako zabít NPC nebo čo jako? Ok, tady to obětka je hodně OP. Papa kluci. Čtyři stovky, kamo. Co ti dávám? A mě taky ubírají ti. Co za mrtí? Au! Já to hru nechápu. Takhle se dostala nahoru. Aha, mě zabij vlastně, no. Cípni. Už to chápu, ten princip té hry, takže aspoň víme, jak jít nahoru, dolů a do boku a tady těch blbostech. Já nevím, co mám dělat, čo mám dělat, bro. Tak já aspoň vím, jak se dostat z teleportu. Takhle. No nic. Co mám dělat? Čau. Čau, borče. OK, to je dobrý. Můžu jít do nějakých lokalitách, když prostě to dodělám. To je hodně hustý. Počkej, já půjdu sem. Ty seš kdo, bro? Nevím.
musíme to zatím prozkoumat. To jsou moje pocity, dal bych asi 8,5 z 10. Někdy to asi třeba v dalším videu to změním, to já nevím. A doufám, že se vám tohle video líbilo. Dejte, jak říkám, like, odběr. Není to povinný, ale můžete, byl bych rád. Podpořilo by mě to moc. Plus ještě komentář, anebo to prostě někomu dělat, ať se to dostane více lidem. Moc byste mi pomohli a na další video se těšte, protože možná by byl ještě dneska, nebo ještě buď zítra. To zatím nevím, ale určitě se na to těšte, tak čau. Čau.